takže za prvé čau. Za druhé, už jsem to měla natočené, už jsem to měla všechno a mně vypadne zvuk. Nevím proč, prostě jsem to točila na noťaz, to první video s tou debilní fotou. A nějak prostě mi vypadl zvuk, když jsem to pouštěla po druhé. Takže to, jak vidím, musím udělat znova. Takže budeme dělat, že se nic takového nestalo, jo? Takže ahoj, já vás vítám u mojeho Water Challenge. Co bych to tak řekla? Chtěla bych poděkovat Vikči za to, že mě nominovala na tu úžasnou hru, kde musíš vypít vodu. A zase ti chci upřímně poděkovat, protože přes den nepiju vůbec. Nevím proč, prostě nepiju. A tak díky tobě si doplním. No a ještě jedna věc, jestli se mi něco stane, tak to bude tvoje vina. Protože včera se něco, co si pokazilo, nebo nějak praskly trubky, nebo já nevím, to nám žlutá voda. A asi je ještě trošku žlutá, to asi na kameře nevidíte. Takže jestli se mi něco stane, to tvoje vina. My totiž nemáme balonu. Takže hodně štěstí. Au. Je to podruhé, takže to je jedno. Takže tady máte to vše video a chci nominovat. No to ještě vymyslím a dám to do popisku. Zatím čau.